Sportovní prohlídky se považuji za jednu z důležitých součástí života mladého sportovce. Ty děti jsou vystavovány od raného dětství velké zátěže fyzické. Jejich cílem, primárním cílem je snížit počet náhlých úmrtí mladých sportovců. U 13 a starších dětí je běžnou součástí toho vyšetření tzv. Spiroergometrie, to znamená vyšetření spotřeby kyslíku. Ukazuje, jak ty děti jsou geneticky zdatné, jakou mají aerobní zdatnost. I to jim pomůže se orientovat ve své budoucnosti, protože pomocí těchto vyšetření se dá určit jejich dispozice k vrcholovému sportu. Mezi teda nejčastější patologie a nejčastější příčiny těch náhlých úmrtí sportovců, v tomto případě fotbalistů, patří tzv. Hypertrofická kardiomyopatie, dále jsou to arytmogenní dysplázie pravé komory, anomální odstupy koronárních cév a celá skupina poruch funkce jontových kanálů jsou zcela skrytá. Ty postižení nemají vůbec žádné průběžné obtíže a jsou detekovatelná z prostého EKG. Ale jedna příčina je současná přechozená infekční onemocnění nebo takzvané interkurentní infekční onemocnění, to znamená právě probíhající. Člověk prostě má jenom to zdraví vlastně, když na to řeknu blbě, tak je to jedna z nejdůležitějších věcí, takže ty prohlídky samozřejmě vnímám kladně. Jsem rád, že se něco takového stalo, protože už to bylo potřeba. Rada taková, že asi co nejvíce hlídat, když na sobě cítí něco, co mu nedovoluje hrát, tak by měl říct trenérovi, že prostě se necítí a vůbec se za to nestydět. Je to prostě normální a to zdraví, říkám, máme jenom jedno.